Ahoj lidi, tady je Michal, je to moje první video na YouTube. Ukážu vám, je to teda moje první video na YouTube, sorry, že to opakuju. Natáčím video z Pet Simulatoru Go, bude to asi tak 10 minutek, ani ne. A jenom vám ukážu, že mi padl jakoby dobrý pet trochu. Dneska ráno. A jakoby tak veknu, budu rád, když tady zanecháte odběr a like. To budu fakt hodně rád, když nějakých 500 lajků mi bude stačit asi. Je to jakoby jedno, kolik dáte. Když tak sorry, že teď chvilku nebudu mluvit, jakoby je to moje první video, já jsem musel soudvidit, prostě je to moje první video, jsem nervózní, když tady vyknu a natáčím poprvé na YouTube, mám už jeden short, co se na to můžete podívat, to máte, když tady vyknu, prostě se můžete podívat, když tady vyknu, tak budem chvilku počkat, asi tak 3 minutky na tajto, na tu kosku a z toho mi padnu zrovna tady ten pet. Mám tady potom ještě jednoho, 35 milionovýho, 3 milionovýho, 700 000, budou další. Tady pár petů, tady. Tam se jenom tady ten Lakušen, Windows, jenom něco odnovím rychle. Ještě chvilku počkejte. Když to tady takhle veknu, už jsem tady, když tak takhle veknu, tak tady to znamená, že nikomu padnu asi milionový pet, prostě nějaký dobrý pet, mytický nebo legendary, prostě nějaký dobrý pet padnu. Co jsem to chtěl víc? Čili já jsem se chvíli vzpomenout. Tak to si vyknu v dalším videu, asi nevím, protože že mi přijde tak, nevím, jak dlouho budu natáčet na YouTube, nevím, jestli budete mi dávat like, odběry nebo tak, asi ne, jestli jakoby tak to smažu si učit všechno a když tady do dalšího nového roka bude tady 1000 odběratelů, tak se odhalím. Jo, když tak, je to už 3 minutky, teprve natáčím asi. Tady to hodně dlouho mi to, hodně dlouho mi to trvalo, než to natočím tady to video, tak jsem se rozhodl, jestli jakoby to bude dobrý. Rok jsem na tom přemýšlel, že prostě že chci natáčet. První včera, tak jsem vydal short, že tam se nemluvím tak, jenom jsem prostě jenom něco tvýho a tak. Chvilku počkáme. Sorry, jsou nemocné, když tak. Já se dopustí a tady na sebe zřejmě. Když tak chodím ještě do školy. Za 44 sekund už to bude. Já zatím budu vyplňovat, co mi padne. 2000, je to dobrý. Tak trochu. Tady se podíváme.
Já už to hraju nějakou tu dobu, Pet Go. Už to hraju nějakou tu dobu. No, já jsem prostě nemocný, já to nevím, něco mě leze. Už to hraju teda asi tak měsíc, nejsem moc dobrý ještě v tom. Co jsem to chtěl říct, jo, že to budu natáčet nějakou tu dobu. Nevím, jestli mi to bude jakoby něco dělat, tak. Jestli by to vlastně něco budu mít vůbec nějaký ty odběratele nebo tak. Budu rád, že budu mít nějaký ty odběratele. Ale když mi něco dáte, tak ty odběratele, když budu mít nějakých 100, tak natočím nějaký video z nějaký hry, to je, můžete napsat do komentářů. A chodím ještě do 4. třídy teprve, budu chodit do 5. Je mi 11 let a už tam, jo, dobrý, už mi tu ukazuje, že tam můžu. Tak lidi, mám to dát? Tak já to dám. Musíte chvilku počkat. Teď. Co to bude? A to už mám. Tak lidi, ještě tak pár minutek. Vím, že já zdržu, že vás to nebaví. A příště tak si třeba zahrajeme Lumber Tycoon. Třeba. Nevím, co vás bude bavit, já si zahraju Lumber Tycoon. Už jsem u Lumber Tycoonu hraju nějakou tu dobu. Tak 2 roky už to hraju a jsem celý na můj účet, počkejte. Už to hraju třeba ty 2 roky. Už tak hraju na počítači, to můžete vidět podle myši. A to bude asi konec videa, takže prosím, nechte tady odběr a like a uvidíme se příště. Čau.